Kolik je hodin? Nebude nic, bude všechno. Nikam neodcházej. Základní škola ze staré Paky bude dále pokračovat představení Tanec gentlemanů. A já se vás zeptám, najdu nějakého gentlemana. A gentleman, řekni mě prosím tě, co je gentleman, kdo je gentleman. Tak to je třeba ten, který otevírá a já vám ještě k tomu řeknu, že původní význam gentlemana aby byl nejnižší šlechtic. No, a gentlemani nám předvedou tanec na židlích.